Čau přátelé, jsem tu s mýtem číslo 4 z knihy Peníze nebo život s podtitulkem Jak přestat vydělávat na život a začít i v práci žít s názvem Nejdřív práce, potom zábava. Pokud máte teďka na dohled někde malé děti, tak si dejte chvilku pauzu od poslouchání, možná ještě předtím, než jste začali poslouchat, a zkuste se chvilku pozorovat. Možná, už čtu, si všimnete, že většinu toho, co dělají, dělají proto, že je to baví, zajímá, nebo že se tím učí, nebo se tomu jednoduše snaží přijít na kloub a že si v podstatě převážnou část bdělého času hrají. Netrvá to ovšem v mnoha případech dlouho, jen do chvíle, než přijdou rodiče, aby dětem předali mýtus číslo 4. A sice, že si v životě nemůžou pořád jen hrát. Některé věci se prostě musí. V dospělém životě totiž existují takzvané povinnosti. A práci jsme se naučili řadit mezi základní povinnosti dospělého člověka. Prakticky denně slyšíme, že nejprve musíme udělat, co je třeba, a teprve pak si můžeme dělat, co chceme. Vzpomeňte si na pár příkladů z dětství. Pracovat se musí. Bez práce nejsou koláče. Nejdříve práce, potom zábava. Nebo když se přišlo ze školy, nejdřív úkoly, teprve potom si můžeš jít hrát. Do práce se nechodí pro zábavu, ale pracovat. Tak dlouho posloucháme tyto pokyny, až se jednoho rána probudíme s tím, že nejdřív musíme splnit své povinnosti. Teprve potom si můžeme dělat, co chceme. Tenhle mýtus je obzvlášť nebezpečný v tom, že nás naučí chápat práci jako něco nepříjemného, bolestivého, povinného, co se musí pro to, aby člověk vůbec mohl žít. A že je to právě tohleto, co nás naučí si na život vydělávat, místo toho, abychom život žili. Protože valnou většinu bdělýho času trávíme právě prací, a pokud práce je něco, co se musí, tak valnou většinu života promusíme. Pověru o práci jako o čemsi nepříjemném si lidstvo předává již pěkných pár generací, alespoň co nám je známo. První zmínku o povinnosti pracovat nacházíme v eposu o Gilgamešovi, který nutí své poddané do stavby s dětím způsobem, že jim zakazuje stýkat se s jejich blízkými. To je první popsaná ukázka snahy odstranit u lidí jejich lidskou stránku tak, aby nepřekážela práci. Jinými slovy, první text, který popisoval práci jako vynucenou, nepříjemnou činnost. V hebrejské tradici byla práce zprvu stvárněna jako příjemná, běžná součást lidského života. Ale potom, co Adam s Evou porušili pravidla ráje, přišel Bůh a řekl: uposlechl si hlasu své ženy a jedl si ze stromu, z něhož jsem ti zakázal jíst. Kvůli tobě nechtě země prokleta. Po celý svůj život z ní budeš jíst v trápení. Vydá ti jenom trní a hloží a budeš jíst polní byliny. V potu své tváře budeš jíst chléb, dokud se nenavrátíš do země, z níž si byl vzat. V antice byla práce též původně smysluplnou a přirozenou součástí lidské existence. Stopy našeho dnešního vztahu k práci nacházíme až v pověsti o Pandoře, což byla bohy stvořená a dary obdarovaná žena, jakási antická Eva. Mezi dary byla i proslulá skřínka, plná bět a svízelů. Pandora ji otevřela a všechen ten neřád vylétl ven. Podobně jako v křesťanském příběhu o Adamovi, s tím přišlo na svět i naše dnešní prokletí práce. Těžko dnes posoudit, jak tomu bylo v dávných dobách. Když pozoruji některá přírodní společenství, vidím, že každý dělá to, v čem je ostatní nejprospěšnější. Dělá to přirozeně, bez výčitek, že něco musí, nebo že o něco přichází. Proto se domnívám, že přibližně tak tomu bylo po valnou část lidských dějin. Práce byla přirozenou součástí života, zdrojem jeho smyslu a radosti a také možností zlepšit život svůj a svých blízkých. 8 z 10 lidí nemůže s jistotou říct, že práci dělají to, co je opravdu baví. Mohli bychom to hodit na Adama, ale zdá se, že skutečnost je krapec složitější. Všimli jste si, co udělá většina z nás, když se cítíme z formy, zavrhovaní nebo když nám je jednoduše smutno? Mnohem častěji, než dříve, si jdeme něco koupit. Nový svetřík, mobil, knížku nebo aspoň tabulku čokolády. Když chceme oslavit úspěch, zajdeme pro šampaňské, dortík, kytici růží nebo prsten. Nakupovat lze také z nudy, i kdyby to měl být třeba jenom časopis, společenská hra nebo lístek do kina či na hokej. Možná jste si též všimli, že čím víc vyděláváme, tím víc utrácíme.
pořizujeme si tak další a další věci, které velmi často nepotřebujeme, což dále zvyšuje tlak na vydělávání. Sotva uspokojivé své základní potřeby začneme toužit, avšak tužby, na rozdíl od potřeb, není možné uspokojit. Dá se taky mluvit o hladu a o chuti. Na těchto dvou slovech je tohle, co se tady snažím říct, možná ještě líp pochopitelný, že si do velké míry v dnešním světě díky tomu mýtu pleteme hlad s chutí a místo toho, aby jsme uspokojili jenom svůj hlad a pak se snažili žít, tak si pleteme chuť s hladem a z toho důsledku pracujeme, protože potřebujeme uspokojit ty neustále rostoucí chuti. Zkuste si tento jev otestovat na následujícím cvičení. Sepište si, jaký příjem jste před 5 lety považovali za velmi špatný, nedostatečný, dostatečný, dobrý a velmi dobrý. Až to budete mít, napište si i dnešní čísla. Většina lidí napíše do vedlejšího sloupečku čísla vyšší. To znamená, že příjem, s kterým ještě před 5 lety byli spokojení, tak dneska s ním spokojení nejsou. Pokud je to i váš příklad nebo případ, tak je pravděpodobný, že se vás ten mýtus týká. Pokud vás tohleto cvičení nepřisvědčilo, zkuste ještě jedno. Napište si, kolik peněz byste potřebovali, abyste byli šťastní, abyste nemuseli chodit do práce, kterou máte třeba ne úplně rádi, abyste byli takzvaně za vodou. Víte to? Když se lidi ptám, uvádějí v průměru o 50 až 100% víc než dnes. A když se jich zeptám za rok nebo za 5, odpověď je pořád stejná. Naši předkové měli pravdu, když si všimli, že s jídlem roste chuť. Jo, že je taková zvláštní past, že máme pocit, že potřebujeme XY korun peněz na to, abychom mohli dělat opravdu to, co dělat chceme. A protože s jídlem roste chuť, tak najednou zjistíme, že už ty peníze třeba i máme, ale stále máme pocit, že musíme, místo toho, aby jsme chtěli. Čím větší je tlak na utrácení, tím větší je potřeba peněz. A čím více jsou peníze důvodem, proč chodit do práce, tím pravděpodobnější je, že práce člověka přestane nebo dokonce ani nikdy nezačne bavit. Touží tedy musí. A musení už ze své podstaty není příjemné. Potíž je taky v tom, že čím víc musíte pracovat, tím pravděpodobněji, co se vám stane, že pracujete moc na váš vkus, že to nesedí vašemu stylu, že to je vlastně to, co máte možnost pozorovat nejvíc možná u jídla, že vám jídlo chutná, pokud jeho určitý množství, ale pokud začne moc, tak vám chutnat přestane. A s prací a vlastně s čímkoliv jiným v životě je to vlastně podobný, že aby vám to chutnalo, tak je nutný, aby to byla správná míra. A když potřebujete peníze a musíte proto chodit do práce, tak se může stát, že jste tam příliš a proto vás ta práce nebaví. Jednoho dne se u většiny lidí z té původně jedné velké hromady zájmu a činností staly dvě menší hromádky. Hromádka povinností, to je z práce, která se musí a kterou je třeba udělat jako první. A hromádka zábavy, hry a volného času, které se můžeme věnovat teprve potom, co si splníme své povinnosti. A zdá se, že čím víc toužíme, tím víc musíme. Až nakonec hromádka práce může hromádku zábavy zcela pohltit. Mimochodem, všimli jste si, jak často používají lidé okolo nás slova musím a měl bych? Muset je tak často součástí slovníku dnešního člověka, že psycholog Albert Ellis zavedl termín musturbace. Tak, tolik ke mýtu číslo 4, který nás naučil věřit tomu, že práce je něco nepříjemného, co se musí. Něco, co teprve, když se udělá, tak teprve potom můžeme vlastně žít. Mýtus relativně hodně nebezpečný pro to, abychom dokázali většinu bdělýho času skutečně žít, protože pokud uvěříme tomu, že práce je něco nepříjemného, tak se nám velmi snadno může stát, že ten život prostě pročekáme a že ho budeme tak dlouho pročekávat, až se ho vlastně naučíme žít tímhletím způsobem a že dokonce, až budeme někdy na penzi, tak i na penzi se nám může stát, že budeme stále muset. Takže pozor na mýtus číslo 4. Já se loučím a ozvu se brzy s mýtem číslo 5, který se jmenuje Zadarmo ani kůře nehrabe. Mějte se hezky. Ahoj.